A z této limuzíny, dámy a pánové, na červený koberec vystupují další hosté, kteří za malou chvilku zaujmou místo ve velkém sále hotelu, který má při zahájení festivalu, který má představit večer.
Hradci. Já jsem tady se rád dělal, mohu představit také členku poroty hlavní soutěže. Je italská producentka Marta Roselli na červené operaci 53. ročníku mezinárodního filmového festivalu. Je italskou producentkou, která usedne do hlavní poroty 53. ročníku mezinárodního filmového festivalu. A s dalšími mezinami vystupuje také členka a hlavní poroty, dámy a pánové, Leopold Hanuk. Na Nových Varech na červeném koberci se svojí kamarádkou, která ji doprovází v Karlových Varech na zahajovacím setkání. Leopold Hanuk, členka hlavní poroty 53. ročníku mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Ciao. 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 Ci
Hřelíčky, Jiří Bartoško, Eno Mačovo a Zdrav se pozdrav také primátor Karlovy Varu Petr Kouhánek, se kterým teď přivítáme další významnou osobnost. A dámy a pánové, z této limuzíny oficiálního dopravce 53. ročníku festivalu vystupuje bývalá protidáma České republiky, paní Lidia Kalosová. Paní Kalosová, vítejte na Plzeňském městě v Karlových Varech, které jsou připraveny pro letošní festivalovou ocenku. Paní Lidia Kalosová. Dámy a pánové, festival v Karlových Varech vzniká za podpory ministerstva kultury České republiky. Děkujeme za to mnohokrát a tak dovolte, abych teď na červeném komerci přivítal Karlových Varech. Vítejte na zahájení festivalu, pěkný večer. Z Hale až na závod České republiky přicestoval ministr kultury České republiky. Dámy a pánové, i dalšíma hosté, kteří za malou chvíli projdou po červeném komerci, jsou sympatické osobnosti, které si myslím, že stojí za to, abych srdečně přivítal v rámci zahájení letošního ročníku v Karlových Varech, letošního ročníku festivalu. Pozvolna přijíždí limuzína s modelkou a zakladatelkou nadačního fondu Outtalk. Vy už dobře víte, že hovořím o dámě Kateřině Sokolové. Kateřina Sokolová, dámy a pánové. No a výrazná tvář jednotlivých ročníků mezinárodního filmového festivalu pan Marek Eden. Marek Eden, dámy a pánové. Přesně jeden měsíc a 24 dny český občan Lázeňského města Karlovy Vary. Spočítal se to Marku a nevím přesně. A co mu proto zaradit, už potřeba 20krát s panem Kerem provede festivalový veterinály na obrazovkách České televize a tak budeme mít ty nejpodstatnější informace z dění na 53. ročníku mezinárodního filmového festivalu. Kateřina Sokolová, kterou provází její sestra, teď minulý večer. Kubová Kateřina Sokolová a také šarmantní Marek Eben. Dobrý večer. Novozelandský režisér Taika Waititi
producent Cardi Unio. Srdečně vítám na zahájení 53. ročníku festivalu a v současnosti Národního filmového festivalu. Herec Jakub Žáček, jeho partner Marek Spin a česká herečka sympatická dáma Jana Plotková. To jsou ty sympatické okamžiky setkání s hosty jednotlivých ročníků festivalu. Teď Jakub Žáček a Marek Spin přicházejí do velkého sálu hotelu Termál na zahájení a na Červeném Kobylci. Jano, na mě tady. Jano, díky. Celé to dění dokumentuje objektivně svého fotoaparátu Zuzana Mináčová. Dámy a pánové, už po 50. v roli oficiální fotografky Mezinárodního filmového festivalu a Zuzana tvojí úžasnou městskou práci. Velké poděkování. Zuzana Mináčová je společně s námi tady na červeném koberci. Tak přijíždí další vůz oficiálního dopravce a z tohoto vozu z této limuzíny podle aktuální informace vystoupit herečka Jitka Šnajdrová se svým partnerem. Tak uvidíme, zdali se neklamal publikum tady u hotelu Termál. Neklamal Jitka Šnajdrová, hezký dobrý večer. Jitka Šnajdrová dochází partner a srdečně odavítám při zahájení festivalu Karavolina. To podstavné, které filmy, které snímky budovaly u vás u diváků i jednotlivých porod, to vše přímém přenosu České televize, která je hlavním mediálním partnerem letošního ročního festivalu. Na Červeném Kobylci herečka Jitka Šnajdrová. Děkuju.
Jiří Kodert, doprovodce manželky Přemála Hezkýho Vínačer. Děkujeme za partnerství na dnešní 53. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Jiří Kodert, pěkný večer. Herec Ostrahez.
se s jeho partnerkou David Kovříček, český režisér, který si určitě zaslouží naši pozornost, stejně jako všichni tři hosté, kteří teď procházejí po červeném koberci a reprezentují právě zmiňovanou českou kinematografii. A v neděli Mezinárodní filmový festival nabídne její snímek Dukla 61, takže to už je pozvánka na další dny festivalu neděle. A v neděli v 15 hodin v kongresovém sále film Dukla 61, takže David Ondříček, Oskar Hest, partner byl na červeném koberci. Pěkný večer. A ještě holky? Tady je.
přijali pozvání na zahájení 53. Mezinárodního filmového festivalu. Jsou režisér Richard Linklater, jeho partnerka Kristina Harrison a její dcery Alina Linklater a Charlotte Linklater. Další hosté, kteří teď aktuálně zdraví diváky u hotelu Termál na červeném koberci letošního ročníku festivalu. Režisér Richard Linklater, Kristina Harrison, Alina a Charlotte Linklater. Toto je čas na červeném koberci pro režiséra Richarda Linklatera, jeho partnerku Kristinu Harrison, také dcery Alinu a Charlotte. One more. Look at me, please. Okay. Thank you. A opět setkání s primátorem Karolí Manu, také Kulhánkem. Představit Mezinárodní filmový festival jeho zahájení bez Jirky Macháčka, Jiří Macháček na červeném koberci, kterého doprovází jeho manželka Kristina Krušková a samozřejmě vážení a milí Klára Isová, sympatická, původná česká herečka. Tak tahle trojice teď aktuálně prochází po červeném koberci letošního zahájeného programu 53. Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Jirka Macháček, Kristina Dutková a Milána Isová. Pěkný večer, vítejte v Karlovy. Můžete k nám ještě se otočit? Klaro? Klarko, Klaro! Klarko! Můžeme... Dobrý, ale ještě chceme odsát. Děkuju. Tak, dáme pánové. Myslím, že opět z publika zazní velký aplaus pro následující pár, který vystoupí z limuziny oficiálního dopravce 53. Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Dámy a pánové, Daniela Pošková a Pavel Hajera. Daniela Peštová, Pavel Hajera. Pro ně ten velký potlesk po hotelu Termál v Karlových Varech.
dnešního programu tady u hotelu Termál Stíl, mnoho sympatických hostů, tak doufám, že ten slib jsem splnil doslova do písmene, protože ten kovový pár, který teď aktuálně je na Červeném Kobylce, si naši pozornost bezespolu zaslouží. Jsem rád, že právě pozvání na dnešní zahájení festivalu přijali Daniela Peštová a její manžel Palo Havera. Společně, spolu. Můžem. Partnerů je společně kolej, ta pan Kratina teď v doprovodce a manželky prochází po Červeném Kobylci. A já mu chci a jeho společnosti moc poděkovat za partnerství na 53. mezinárodním filmovém festivalu. A teď se pan Kratina zdraví s primátorem Karlovy Varu Petrem Kulánkem. Přejmeme vám hezký pobyt v Karlových Varech, užijte si festival. Greg Shapiro, doprovodí své partnerky, prochází po Červeném Kobylci tohoto materiálu. Greg Shapiro. Thank you.
hlavní osobnost 50. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary je americký herec, režisér, scénárista a producent, a také vítězí hudební kapele Tim Robbins. Tim Robbins, kterého doprovází v Karlových Varech, je jeho partnerka Gratiela Brancusi. Tim Robbins přivezme z rukou prezidenta Mezinárodního filmového festivalu Křišťálový globus za mimořádný umělecký přínos světové kinematografii. A s touto výjimečnou osobností letošního ročníku festivalu se budou moci potkat diváci také zítra v letní kině ve 22 hodin a 30 minut. Uvede Tim Robbins snímek Vykoupení z věznice Shawshank. Film je v hodnocení filmových kritiků dlouhodobě zařazován mezi nejlepší filmy všech dob. Tim Robbins. A ve spojení s touto osobností také hudební pozvánka na středu 4. července. Čeká vás koncert Tim Robbins and the Rolls Gallery Band v Karlovském městském divadle. Si můžete užít muziku tohoto oscarového herce, který přijal pozvání na 53. mezinárodní filmový festival Karlovy Vary. Tim Robbins.